No tak dělej jako vyndej a dáme ho venku do toho, do vaničky. Já vám budu vzít dveře, jo? Já ho to neudržím. Ne jo. Vem ten hadr. Aaaa, jel se zpátky, ne potvora. Ty jo. Takže já budu asi, já nebudu s něčem asi. Tady musím čekat. Tak pojď, já ho chytnu za ocasty za hlavu, jo? Ty jo. Hej ty pantofličky, ty jsou moje. Já. Počkej.